Zdravím všechny a vítám vás u prvního videa. Já se jmenuji Martin Krejčí, jsem autorem online fotoškoly a v tomhle videu se budu věnovat výběru fotografického stativu. Tohle video bude určené pochopitelně především pro začátečníky. Jestliže už stativ máte, jste s ním spokojení, pak zde nic zásadně objevného nenajdete. Na druhou stranu, jestliže právě teďko vybíráte váš první pořádný fotografický stativ, pak tohle video je určené přesně pro vás. Na úvod si alespoň v maximální stručnosti zopakujeme některé nejzákladnější pojmy. Stativ se stává z hlavy a nohou, přičemž jako hlava se označuje ta horní část, ke které se připojuje fotoaparát a která slouží k jeho polohování, nastavování do různých směrů a tak dále. Fotoaparát se ke stativu připojuje nejčastěji pomocí tzv. Rychloupínací destičky. No a nohy, to je potom pochopitelně ten spodek, na kterém to celé stojí. Úplně nejlevnější stativy mívají hlavu a nohy napevno spojené, ale všechny jenom trochu seriózní stativy je mají oddělitelné. K tomu spojení hlavy a nohou se používá šroub, přičemž v praxi se uplatňuje jenom několik málo typů těchto šroubů, díky čemuž není problém kombinovat různé hlavy a nohy, dokonce i například hlavu od jednoho výrobce a nohy od výrobce jiného. Ten výběr stativu si rozdělíme na dvě části, a totiž na výběr nohou a výběr hlavy. Při výběru nohou stativu je důležité zohlednit zejména jejich nosnost, maximální a minimální výšku, tloušťku nohou, počet sekcí nohou, způsob řešení středového sloupku, materiál nohou a hmotnost. Tohle jsou ty úplně nejdůležitější věci. Kromě toho existují ještě samozřejmě i další okolnosti, například typ zámků nebo typ zakončení nohou. Tyhle věci ale pro praxi nemají zas až tak zásadní vliv a v tom výběru ve skutečnosti nehrají až tak velkou roli. Co se týče nosnosti, tak pochopitelně potřebujeme stativ nejméně s takovou nosností, jako je váha našeho nejtěžšího vybavení. Je ale dobré si uvědomit, že ta udávaná nosnost představuje mezní zatížení, nikoliv zatížení, které je optimální z hlediska stability stativu. Z tohoto důvodu je ve skutečnosti vhodnější vybrat si stativ, který má několikanásobně vyšší nosnost, než je váha vybavení, jaké na něj reálně budeme chtít dávat. Maximální výška stativu je pro praxi naprosto zásadní. Stativy, jejichž výška bez hlavy je menší než 130 cm, se označují jako stativy kompaktní. Tuhle výšku najdeme hlavně u cestovních stativů, které vynikají svojí nízkou hmotností a skvělou přenositelností a proto jsou výborné na výlety, na túry a tak podobně. Problém je v tom, že při používání těchto stativů se fotograf musí sklánět. Tyhle stativy se proto hodí hlavně na akce, kde se ten stativ většinu času nese a jenom občas se s ním fotí. Pro celodenní práci, například ve studiu, se ale kompaktní stativy nehodí, to leda, že by byly používány v sedě. Stativy, jejichž výška bez hlavy činí zhruba 145 cm, už jsou dostatečně vysoké na to, aby se průměrně vysoký člověk nemusel při jejich používání hrbit. Ještě vyšší stativy se hodí, pokud jste například vyššího vzrůstu, anebo pakliže byste třeba častěji chtěli fotit směrem nahoru. Určitá výšková rezerva se ale hodí také například v případě, že často stavíte stativ v nerovném terénu. V takové situaci je výhodou, pokud některou nohu můžete vytáhnout víc než obvykle, například pokud zrovna vychází do díry. Kromě maximální výšky stativu je důležitá také výška minimální. V praxi je totiž často zapotřebí fotografovat z nízké polohy. Různí výrobci stativů se s tímhle problémem vypořádávají různým způsobem. Často například umožňují otáčení středového sloupku. Tohle je něco, co zní velice důmyslně, v praxi to ale ve skutečnosti moc praktické není. Pokud je totiž fotoaparát vzhůru nohama, tak ovládací prvky jsou na nezvyklých místech, displej je obráceně a hledáček ten je tak nízko u země, že se do něj nedá dívat. Mnohem šikovnější proto je, pokud jde například středový sloupek odmontovat nebo vyměnit za nějaký kratší a nohy roztáhnout do roviny nebo téměř do roviny, čím se dostaneme do hodně nízké polohy, aniž bychom museli fotoaparát otáčet a díky tomu ho můžeme normálním způsobem ovládat. Tloušťka nohou představuje jeden z hlavních faktorů ovlivňujících stabilitu stativu.
Obecně samozřejmě platí, že čím jsou ty nohy silnější, tak tím je ten stativ celkově stabilnější. Na druhou stranu ale tlustší nohy znamenají stativ těžší a také znamenají horší skladnost stativu ve složeném stavu. Vhodnou dloužku nohou vybírejte zejména podle ohniskových vzdáleností, které budete chtít na vašem stativu nejčastěji používat. Jestliže stativ bude určený na focení krajinek, převážně širokouhlými objektivy, tak vám úplně v pohodě stačí nějaký ultralehký stativ s poměrně tenkýma nohama, který sice nebude zvlášť stabilní, ale ono na tom širokouhlém záběru to nemusí být ve skutečnosti vůbec vidět. Jestliže byste ale na stativ chtěli běžně dávat i dlouhá ohniska, například 300 mm, tak potom potřebujete stativ robustní se silnýma nohama. Dalším důležitým hlediskem je počet sekcí nohou. Menší počet sekcí znamená, že ten stativ bude o něco stabilnější, protože když je těch sekcí méně, tak i ta nejtenčí trubka je přeci jen o něco silnější. Zároveň to také znamená, že ten stativ bude pohodlnější na používání, protože při změnách výšky stativu není potřeba manipulovat s tak velkým počtem zámků nohou. Nevýhodou ovšem je větší velikost stativu ve zbaleném stavu. Naopak větší počet sekcí znamená, že ten stativ je ve zbaleném stavu menší, ale je to za cenu maličko horší stability a o něco málo sníženého uživatelského komfortu. Jestliže vám tedy nevadí, že ten stativ bude o něco méně skladný, tak volte 3 sekce. 4 sekce se zdají být pro většinu lidí takovým ideálním kompromisem mezi skladností a tou užitnou hodnotou. A 5 a více sekcí nohou to najdete spíš jenom na stativech cestovních a na stativech, které jsou obzvlášť vysoké. Poměrně důležitým kritériem při výběru je také kvalita vyřešení středového sloupku. Středový sloupek to je ta vertikální tyč, která prochází centrálním dílem stativu, tedy tím dílem, který spojuje dohromady nohy. A středový sloupek to je na jednu stranu velice užitečná věc, protože umožňuje měnit výšku stativu, aniž by bylo nutné manipulovat se zámky nohou. Zároveň ale jakmile je vytažený, tak se tím snižuje stabilita stativu. Jak moc se sníží, to záleží a to hodně záleží na konkrétním modelu a konkrétním způsobu řešení toho středového sloupku. Stativy dobrých značek, jako je třeba Gitzo, mají ten středový sloupek řešený velice důmyslně, takže i když se naplno vytáhne, tak ten stativ je pořád, dá se říct, až překvapivě stabilní. U jiných stativů, zvlášť u těch levnějších, ale často bývá situace taková, že už i jen velmi mírné vytažení středového sloupku vede k naprosté degradaci stability celého systému. Z tohoto důvodu je při výběru stativu velice důležité vyzkoušet si ten středový sloupek vytáhnout a vyzkoušet, jak je ten stativ stabilní, když je ten středový sloupek vytažený. Co se týče materiálu nohou, tak tady je ten výběr velice jednoduchý. V současnosti se používají převážně 2 materiály, a totiž hliník a karbon. Z hlediska toho, co chceme od stativu, je karbon ve všech ohledech lepší materiál. Je pevnější, lépe tlumí vibrace, je lehčí a hůře vede teplo, takže v zimě nestudí. Jediná jeho nevýhoda je, že je dražší. Pakliže tedy cena není rozhodující, tak jednoznačně karbon. Na druhou stranu ten hliník poslouží také a ten stativ potom může být zase o hodně levnější. Posledním důležitým hlediskem při výběru nohou stativu je hmotnost. Obecně platí, že těžší stativy bývají stabilnější, jenomže pokud si vyberete stativ, který je pro vás příliš těžký, tak hrozí, že ho nebudete používat, že ho budete nechávat doma, protože ta jeho vysoká hmotnost bude zkrátka příliš obtěžující. Jestliže si kupujete váš první stativ, tak bych vám doporučil hledat ve střední váhové kategorii, to znamená pořídit takový stativ, jehož hmotnost včetně hlavy se bude pohybovat v rozmezí zhruba 2 až 3 kg. Nyní k výběru stativové hlavy. Existují v zásadě jenom 2 typy hlav, které má smysl zvažovat, když si kupujete váš první fotografický stativ, a totiž hlava kulová a videohlava. Existují potom ještě další typy hlav, ale to jsou všechno buď to jenom variace na tyto 2 základní typy, anebo jsou to hlavy vysoce specializované, které ale nemá smysl pořizovat do začátku. Kulová hlava je nejoblíbenější typ stativové hlavy pro fotografování, protože je relativně malá, skladná
a umožňuje maximální volnost pohybu fotoaparátu na stativu. Úplně nejjednodušší kulová hlava má podobu jednoduchého kulového kloubu a šroubu, pomocí kterého lze tento kloub zafixovat v libovolné poloze. Lepší kulové hlavy mají navíc ještě rotační základnu a druhý šroub, pomocí kterých je možné provádět s fotoaparátem panoramatickou rotaci, aniž by bylo nutné uvolňovat ten hlavní kulový kloub. A ještě lepší kulové hlavy mívají ještě třetí šroub, pomocí kterého lze nastavovat takzvanou frikci neboli tření, což určuje, jak moc ta hlava prokluzuje v uvolněném stavu. Tahle ta frikce je strašně užitečná, hlavně když pracujeme s těžší výbavou. S těžším vybavením je totiž hrozně nepříjemné, pokud je ta kulová hlava v uvolněném stavu příliš volná, protože ten fotoaparát s objektivem potom mají tendenci všelijak padat na stranu a i dopředu, dozadu a hrozí to nějakou nehodou. Pokud se ale nastaví vhodná frikce, tak ta hlava i v uvolněném stavu jakoby mírně drhne, díky čemuž je ta práce s těžším vybavením mnohem lepší a riziko nějakého pádu je mnohem menší. A i když už se nějaká taková lehká nehoda stane, tak většinou ten fotoaparát jenom tak jako pomalu sklouzne, spíš než že by nějak rychle se zřítil, takže příliš nehrozí nějaké jeho poškození. Videohlava vypadá jinak. Nejlépe se pozná podle velké páky, takzvané švenkpáky, a její charakteristickou vlastností je to, že umožňuje provádět pomalé, pozvolné pohyby. Toto se využívá zejména ve videu, pro fotografování to zapotřebí samozřejmě není, ale to neznamená, že by tahle hlava k focení použít nešla. Použít se dá a někteří fotografové videohlavu dokonce i preferují. Je ale důležité vidět jednu věc, a totiž, že zatímco kulová hlava umožňuje jednak provádět panoramatickou rotaci, tak náklony nahoru a dolů a zároveň i náklony do stran, tak videohlava ta umožňuje pouze panoramatickou rotaci a náklony nahoru a dolů. Tenhle ten náklon, to znamená náklon do stran, ten se s videohlavou provádět nedá a to potom při tom focení může mít docela velké dopady na to, jak se s tou hlavou v reálu pracuje. Pokud totiž například postavíte stativ maličko nakřivo a zjistíte, že vám padá horizont, tak s kulovou hlavou stačí, když to prostě povolíte, srovnáte, utáhnete, problém vyřešen. S videohlavou ale tohle provést nejde a v takovém případě je zapotřebí začít manipulovat se zámky nohou. Videostativy tenhle problém řeší za pomoci něčeho, co se jmenuje vyrovnávací základna. Ovšem fotografické stativy vyrovnávací základu zpravidla nemají, takže když si pořídíte videohlavu a dáte ji na fotografické nohy, tak vám nastane ten problém. A tohle je důvod, proč pro někoho, kdo si pořizuje svůj první fotostativ, tak bych mu doporučil spíš tu kulovou hlavu. Tu videohlavu tu bych doporučil jenom někomu, kdo má opravdu velký zájem o video a ta možnost těch plynulých pohybů je pro něho naprosto zásadní, protože to je něco, co s tou kulovou hlavou dělat samozřejmě nejde. Co se týče výběru konkrétního modelu hlavy, tak obecně doporučuji pořizovat spíš hlavu větší než menší, a to z toho důvodu, že ty větší hlavy většinou bývají pohodlnější na ovládání. Speciálně například u těch kulových hlav velice dobře funguje, že čím větší je ta koule, tím většinou ta hlava bývá pohodlnější na ovládání, protože k utažení té hlavy stačí mnohem menší síla a s tou hlavou se potom mnohem s nás pracuje a celkově ta práce s ní je příjemnější. Zároveň doporučuji, abyste si tu hlavu vždycky před koupí reálně prohlédli a skutečně vyzkoušeli. Odolejte pro to nutkání pořídit si stativovou hlavu online někde z nějakého e-shopu, jednak proto, že v tom e-shopu všechny ty hlavy vypadají stejně, a to i když jedna je takováhle a druhá takováhle. Zároveň ale také samozřejmě v e-shopu si nijak nevyzkoušíte, jestli ta hlava je skutečně pohodlná na používání. To je něco, co nevyčtete z žádných specifikací a přitom ve skutečnosti je to úplně nejdůležitější, co rozhoduje o tom, jestli s tou hlavou budete spokojení nebo ne. No a zároveň ještě doporučuji, pokud si tu hlavu někam půjdete reálně vybírat, reálně zkoušet, tak ji zkoušejte skutečně s tou zátěží, jakou na ní budete dávat. To znamená, že když půjdete do nějakého toho obchodu, vezměte si svůj foťák, vezměte si objektiv, domluvte se s prodejcem, jestli si to na tu hlavu můžete normálně nainstalovat, pravděpodobně vám to dovolí.
A vyzkoušejte si, jak se ta hlava a celkově ten stativ chová pod tou zátěží, jakou na něj budete reálně dávat. Pár slov k tématu levné versus drahé stativy. Tady ta věc, to je vysloveně o rozpočtu. Ty drahé stativy jsou lepší, kdo říká, že ne, tak nemá pravdu, většinou to říkají lidé, kteří si neměli příležitost ty lepší stativy vyzkoušet. Na druhou stranu to ale neznamená, že ty levnější stativy by byly nějaký nepoužitelný šrot, to určitě ne, tak to není. Tu službu udělají také, takže se skutečně rozhodujte hlavně podle rozpočtu a také podle toho, jak moc intenzivně ten stativ budete využívat. Jestliže jste někdo, kdo ten stativ reálně vytáhne jednou za měsíc, tak vám úplně v klidu stačí nějaký obyčejnější stativ. Na druhou stranu, pokud byste s tím stativem měli pracovat dennodenně, tak investice do opravdu kvalitního stativu je něco, čeho rozhodně litovat nebudete. Takže si to shrneme. Jestliže si pořizujete váš první seriózní fotografický stativ, tak je vhodné vybírat stativ střední váhové kategorie, jehož nosnost několikanásobně překračuje reálnou váhu vašeho vybavení a jehož maximální stabilní výška vám umožní dívat se do hledáčku fotoaparátu, aniž byste se museli zhýbat. Při výběru věnujte pozornost kvalitě řešení středového sloupku a zejména tomu, jak moc je stativ stabilní s vytaženým středovým sloupkem. Počet segmentů nohou nejlépe 3 nebo 4. Jako materiál nohou je ideální karbon, ale pokud rozpočet nedovolí, postačí i hliník. Ke stativu je vhodné pořídit kulovou hlavu s větší koulí a s možností panoramatické rotace, ideálně i s možností nastavení frikce. Možnou alternativu představuje videohlava, která na rozdíl od hlavy kulové umožňuje provádět s fotoaparátem plynulé, pomalé pohyby, avšak čistě pro účely fotografování je o něco méně praktická. Hlavu i nohy si před koupí v reálu prohlédněte a vyzkoušejte, nejlépe přímo s vybavením, které budete chtít na stativu používat. Tak a to je o výběru stativu všechno. Doufám, že pro vás tohle video bylo trochu užitečné a zase někdy příště.